sobě velice blízko. A měl veliké prání. Od rána mě píše, že se chce vyfotit se Strýskem, s Panošem. Ano, ano. Takže jsem to splnil, to prání. No, to je výborně. Díky, Chodíčku, díky moc. Také děkuju. A co je nového v Dubňanském sboru? V Dubňanském sboru je nového to, že nám odešli dva klíčoví hráči, jak já tomu říkám, druhý hlas a první hlas. Už je to prý přestalo bavit. Říkám, hoši, toto bych chtěl čut na vlastní oši, o uši, okamžitě bych jim vyprášil oči, bohužel. Takže bojujeme, jak se dá. To už byli tak staří, nebo co? Někteří jsou staří, ale staří duchem, bohužel. To my devadesátníci skvěli.